A já bych teď pozvala sokoly, kteří jsou spolkem už od dob vzniku republiky. Jsou tady sokolové? Prosím, pojďte k nám. Dobrý den, vítáme vás. A co byste za sokol popřál lípě vy? Tak i já zdravím všechny přítomné a pomůžu si citátem zde přítomného prezidenta Masaryka, že nebýt sokola, nikdy by nevznikly československé legie a kdyby nevznikly legie, nikdy by se mu nepodařilo vyjednat samostatnost Československa. Já se tady dneska hrdě hlásím tady k té tradici a historii, ačkoliv za těch 100 let, jako se změnila republika, se změnil i sokol, a můžu vám garantovat, že nikdo z našich rostockých členů, kterých je přes 600, nevstupoval k nám proto, aby bojoval za samostatnost, svobodu nebo demokracii. Takže já nejenom lípě, ale i nám všem popřeju, aby se to nezměnilo a aby nám ta demokracie a svoboda vydržela co nejdéle. A to vám popřál pan Švarc jménem Sokola Rostoky. Moc děkuji.